předseda komise rozhodčích UEFA, předseda komise rozhodčích FIFA a zároveň předseda Španělského svazu víc jak 25 let. Místo samozřejmě dále místo předseda UEFA a místo předseda FIFA. Říkám, to je nejmocnější člověk. A díky jeho vystoupení, a já už ho znám další dobu právě proto, že je předsedou komise rozhodčích FIFA a tudíž byl s náma na olympiádě, na mistrovství světa a já jsem, musím říct, měla to štěstí. Zároveň pro naše holky to byla smůla, pro mě to bylo štěstí, protože já jsem vždycky měla asistentky Španělky, protože oni neměli svoji rozhodčí. Většinou se jezdilo s holkama taky ve trojice, ale ten počet tam není takový. Takže on kolikrát za náma přišel do kabiny. Já mluvím španělsky, takže jsme spolu ještě mluvili španělsky a on je hrozně přátelský, milý a hned je to o něčem jiným, takže toho člověka znáte. Takže já, když jsem přijela na to první setkání komise a zároveň na ten seminář, tak Angel, který nás tam všechny představoval, nové členy komise UEFA, tak řekl všem těm rozhodčím, kteří tam byli, mě v té době znal akorát Královec a Kovařík, plus pár některých, s kterými jsem byla na olympiádě, zbytek mě neznal, tak řekli, to je nejlepší rozhodčí, kterou znám, zároveň to bude prezidentka Českého fotbalové asociace, v té době to byla ještě ta moje kandidatura, a říkal, všichni se k ní budete chovat maximálně, suprově, a říkám, to jediná má prostě moje velké plus. Od té doby musím říct, že ono je to těžké, že jo, jako zapamatovat si tady lidi, ale vidíte prostě jednu ženskou tam mezi všema, tak je to pak jednoduché. Od té doby, kam přijedu, tak hned kluci přijdou a znají, jo. Je to prostě úplně něco nádherného. A potom sám Královec Kovaříkem mi říkali, že hned za nimi všichni chodí. Říkali, ty brdio, tak vy se máte a takový a hned tam všichni přišli a říkám, pocit nádherný. Tak, já bych se přesunula ke zbytku složení komise. Předseda, teda jak jsem řekla, Španěl Angel Villar. Pod ním máme zastoupení, angličtině se tomu říká officers, česky jsme řekli úřednice, ale ono to zní tak strašně divně. A budu říkat takový ten z nich, jsou tam tři. Colina, všichni známe Pierluigi Colina Ital, Mark Latta, což je Francouz, a Hugh Dallas, Scott. Z nich samozřejmě Colina je ten number one. Tihle tři vydělají obsazení na Champions League, na Evropskou ligu, na mistrovství Evropy jsme dělali společně, ale oni dělají ten nejzákladnější výtah. Udělají základní obsazení, všem z komise nám to rozešlo a my máme záleží den, dva dny, někdy jenom 24 hodin, někdy 10 hodin, aby jsme k tomu dali komentář, aby jsme to prošli znova celý. Takže všichni se k tomu vyjadřujeme, oni dělají tu základní, my všichni se vyjadřujeme, zpětná vazba a na základě toho potom vyjde obsazení. Další potom členové, tak spolu se mnou Bo Carlson, což je Švéd, Bo Carlson a já máme na starosti komplet ženy v celé Evropě. Obsazení, semináře, prostě komplet. Dále Holanďan Jan Uylenberg a David Ellery, což je Angličan. Ty mají na starosti program CORE, na který byl právě, z kterého se vrátil Pavel Orel. Je to vlastně takový program pro talentované rozhodčí s perspektivou, nebo s hodně velkou perspektivou stát se do budoucna, budoucnost 2, 3, 4 až 5 let FIFA rozhodčím. Proto je to program především pro mladé. Když se pak zeptáte Pavla, může vám říct, je to něco neskutečného, Pavel. Naprosto souhlasím. No. Je to tak. Takže přesně tak. Dalšími členy je Herbert Fandel, což je Němec, zároveň předseda komise rozhodčí v Německu, Jurij Baskakov, což je Rus, tedy ještě pískal s Jardou Járou, si všichni znáte Jardu, tak, nebo aspoň jméno znáte. A nějaký problém? Ne, dobrý. Ten je členem komise rozhodčích v Rusku, tam došlo k obrovským změnám. Víte někdo, kdo je předsedou komise rozhodčích v Rusku? Ne, asi budete překvapení, ale je to Roberto Rossetti.
Tady vidíte, jak je to všechno rozprostřené. Dalším členem Kyros Vasaras. Kyros je řek, který zase... Řeří slávy! Předseda komise rozhodčí v Řecku. Dále Josef Marko Slovák, který v současné době je poradcem prezidenta Slovenského fotbalového svazu Kováčika. Takovýhle funkce dneska ty lidi mají. Dále Vlado Šajn, což je Slovinec, opět předseda komise rozhodčí. A Kurt Zuppinger, což je Švýcar a je to místopředseda fotbalového svazu ve Švýcarsku. Jediný Kurt Zuppinger nemá v podstatě jakoby právo o tom, když my rozhodujeme o nějakých technických věcech, probíráme situace na hřišti, má to být červená karta, nemá, tak on v těchto situacích